Jdete u další epizody, pojďme hrát Goblins. Jedna, Goblin i Innocent. Tady je hada, nějaký evidentně do toho chčijou. A koslivce. Jo, ten mi dal Fuzimi, tady to tady se vypomáhá, mi dal tady k tomu, takže... Zkusím sedmičku. DVNT. GBB, pokud byl. Myslím, že ten předchozí, pokud je to jsme trochu podobný strukturně. Schválně si to trefím. Jo. Je to strukturou podobný jako ten, který jsem si zapsal po předchozí, takže jsme skutku v osmice, já jsem se někde zapomněl nějaký zapsat. Mám raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, sedm jich mám zapsat. Jo, vlastně ten první tam se nezapisuje určitě, že jo. Dobře. Já to vždycky zapomínám. Je C, je C, je HM. Kvůli zdraví. Ježišmane, já to se budu se celý znovu poslouchat. Many thanks, little gnomes. No spells. Gargamel jeden. Karamel. Jak ho vlastně pojmenovali oficiálně? Jestli má nějaký... Že by musel vážně mu říkat karamel. Počkáme, než se to dostane. O, mě to spadlo celý. Kdy mě to spadlo? Před dvouma minutama mi to kompletně spadlo. Myslím, že mi přehodně překvapilo. No ahoj, kostiče. A tady je prkno, který je toto. Ne, zůstaň tady. Kostice evidentně nikomu nic nevadí. Může být nahoru. To jsou ale lemply. Nijak. Takže nijak, ale karamel je lepší, plně souhlasím. Takže jsme ho přejmenovali na karamela. Se nijak nejmenuje, no. Váza. Co to váza umí? Ty kočka na tom, nebo co doprčit? Hadi rádi kočky určitě. Bohužel, tak je nemůžu používat. Tak někde zkusím došel praštit. O, to je jaký nějaká potvora. Jak to, že nemůže nahoru, to je asi špatný. Aha, špatný barka. Cílevý čas odsud nahoru nemůže. Tomu kosti v celé to nevadí. Tak, musíme zakouzlit. Co pak dělá kouzlení? Nic. Nic. Doma, že je prkno, ale... Já, můžeš tady vylíst, prosím. Díky. Dobře. Teď na tu kost. A je z ní vhledna. Vhlednu použít na hada. Jeho, někam jsem se dostal. S tím pokusom jel. Pojď sem, vhledno. Pojď. Se mi tam povede to dostat, to musí být tady na ty části, aby mě to dovolilo jít s nima nahoru. Když jsem u toho, můžu zkusit to kouzlit tady do hlonce, co se stane. Jestli už mě to teda nezabije. Bu. Chceš ho kouzlit to hlonce. To je divný.
Tak dobře, jde se použít had. A ten asi udělá cestu nahoru. Předpokládám, když použijeme to na to. Pzzt. Úžasný. Zachopil jsem, jak bude mrtvý. Já asi vždycky to muset zresetovat, když najdu řešení. Pak mi to nebudeš moc dávat ty kódy, když se vždycky zresetuju těsně před koncem. Když to měl čerstvý. Kdo může nahoru, bojovník? Umíš plát. Co dělá ten velký červený čudlík? Zajímavý ten strom, jako já dívám se. Ano, začali dropovat snímky. A vypadává tady internet zřejmě. Předtím to fungovalo. Wow. Chceš vidět, jak dlouho to fungovalo? 20, 30, 45, 46. 4, 16 minut to fungovalo bez chybičky. 16 minut to fungovalo bez chybičky. 16 minut a předtím. 13 do 33, co znamená 20 minut to fungovalo bez chybičky. Tak to začalo dropovat snímky. Tak zase to fungovalo bez chybičky od 15 minut. Teď se to prostě sere. Měli se přestat srát, streame. Takže ono to dropuje snímky, což já nenávidím, jako. Já tady ten stream zastavím a přenastavím to na 50, jestli tam už teda není. Já mám nápad. Já to dám 50 až 3000, ať si to udělá, co chce. Teď by mě zajímalo, co se bude dít. Streame jeden, jeď. Tak. Buffer 16 sekund, je to zase do prdele, já nevím, co mám v této situaci dělat. Tady prostě padá internet, tak jako co? Kurva, jak já to mám streamovat? Jako... A jde to vejš a vejš, proč ten buffer jde furt tak vejš, proč to jde dolů, když je to jenom na 50 nastavený? Já to nechápu. Už to jde dolů, ale jako... Mě momentálně neslyší, že jsem to musel napsat. Co se to udělalo, když jsem flákl do tohohle? Jo, spadlo to na něj. Ups.
Což zakůzlit. Po druhý zakouzlit. Už to jede normálně. Vezmi to. Tak, použij to semka. Použít, jo, on nechce jít dolů zase, ne, nepoložit, použít tady. Musím ho navádět ručně, protože Pathfinding je jeden z nejhorších, co jsem kdy hrál na to hra v Adventury od jak říkám. Vlastně ty můžeš taky nahoru? Jo. Ne? Na chvilku lezu, pak se zastavil. Takže lezeš? Lezeš nebo ne? Použít letnu tady. Dobře, to všechno se dá dělat venku. Já se tam před oknem všechny snažím dostat, že? Tady mám jednoho venku. To je moc nepomůže. Co se dá dělat tady? To se možná dá fláknout. Ne, že bych mohl něco jiného udělat. Tady můžu zkusit fláknout. Tady můžu zkusit fláknout. Už spát, dejte se nočný lidé a blázni do YouTube. Můžu to začarovat. Přemýšlím, co tady udělat. To jsem nechtěl, to se mi nepovedlo. Tady to vypadne, k čemu mi to je, můžu něco dostat nahoru, ale... Vždycky to někomu spadne na hlavu. Jak si nadávají, ty tak úžasný. Co to musím ručně nechat dolíst? Můžu tam dostat ten hrnek, no ale k čemu mi bude, to netuším. Vás. Musím ji položit tady. A dává je na správné místo, výtečně. Tak. A flak. To není to, co jsem čekal, jestli se stane. Aha, možná je tak musí tam dostat, co on je. Tak. Jeden. Výtečně. To mě napadne. Juhu, dokončil jsem to a sakra tady nemám čas. A děláte si ze mě prdel. A proč se používá furt dokola? Přestaň to používat, ten předmět. Přestaň ho používat. Co to je vlastně? Jako to mě ta hra takhle donutila, abych ten předmět nechal na zemi. No tak polovina zdraví v háji. To abych si ty kody vážně vyhledal.
Jako měl jsem skoro plný zlobě a teďko mi jen tak ze srandy mi to začalo brát. Začal to používat předmět, já jsem nic neklikal a tak dále, protože začal používat předmět. Nebo mě to donutilo, abych ho neměl dál. Ke. Load. A chvíleme se. Tady je toho víc. Takže uděláme první, co uděláme. Jdeme za tou potvůrkou, ahoj. To je pěkný bohyzná potvora. No ty běž sebrat tohle, já nevím co to je. Tohle bude problematicky. Ta veverka už tady naleze. Co je? Cukr. Dá se ten cukr v něco proměnit? Teď otázka, počkat, dá se tady nějak vejít? Cukře, cukře. Tady ne. Kombinovat předměty taky nemůžu. Já se mi to nevím, jak se bude dít potom. Můžu dát fláknout pěstí. Prej ne. Chňap. Masíčko, co udělat s masem? To je všechno, můžu jít? To je nějaký divný. To bylo hodně rychlý, protože jsem nic neudělal. Kdo ví, kam mě teď pošle? Už nevím, jestli tam byly nějaké alternativní cesty, původně jsem si myslel, že to všechno jedním směrem. Takže... Já jsem nevěděl, že mi to dá, chtěl jsem si to předem načíst, to bych měl plný zdraví. No, S, J a Q. Takže. To byla opravdu krátká úroveň. Když jsem to taky krátký, tak ještě dneska bych to mohl dohrát. Jsme v kolikátý? Desátý? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, plus jedna, je deset. Tady to už vypadá složitějíc. Uf. Dobře, takhle ne. Takže použít maso. Njaf! Můžu tam fláknout? Už se to nezajímá. Hele, motýl. Fláknout. Jo, jenom to moc... To je nějaký ptáček. Já jsem sežral motýlka. Můžu vzít toho motýlka? Nedovolím ho to vzít. Možná v momentě, kdy tam jde ten pták, chtěl se na načasování. Uvidíme, co tady dá za překážky. Ptáčku, ptáčku, co s tebou? Zíve. Dobře, dál. To je velice zajímavý strom. Jde tam na to dál ten žebří, to je zpustí. Ještě musí takhle líst.
O. Já nevím, čeho mi to je. To nikdo nemůže použít. Možná je to pro toho, co umíš plhat, no ale... Ježiš. Au. Čteme další potvora. My slovy, my se nám budeme muset dostat jinak. Nebo je to furt ta samá potvora. Jen její jiný chapadlo, možná i stejný chapadlo. Nestalo. Aha, jeden asi musí chytit toho motýla. Dobře. Jo. Ježíš, vlez nahoru. Neumí líst, nebo co? Ho zase musím po kousíčkách tam nahnout. Ne, tam vážně nechodí. Tak, jeden z vás půjde dolů a zkusí ho fláknout. Ježíš, zase musím tam nahat ručně, takhle. Semka. To je zajímavé, že to lezlo jenom takhle, předtím lezli takhle. Ne? K čemu je tady to? No to může slíct dolů, ale k čemu to bude? Chápu, k čemu je tady ta část. Neřekl, co i na tohle vejde můžu, když to je moc pěkný, no ale... Kdo toho praštit? Kam jde to? O, jo, takhle. A, možná, když byl někdo tady, tak ho vyhoupnu nahoru. Jo. Tohle dilema, jednak jak se dostanu zase zpátky dolů. No, že tohle to tě zraní, ty blbe. Můžu takhle použít. Tě můžu chytit motýla. Problém je... takhle se dostává dolů. Tak znova. A to tady přeruším.